28. dubna se zámek Kačina i jeho okolí opět setkal s velkým zájmem návštěvníků. Nejen na děti zde tentokrát čekalo množství atrakcí, překvapení ze zvířecí říše, ale i občerstvení nebo orchideje v zámecké oranžérii. To vše současně při několika přitažlivých vystoupení na pódiu i pod ním. O jakou událost se jednalo? Tak dnes tady máme zámeckou pouť Rudolfa Chotka. Jak slyšíte, teďka hrajou Maxíci, za chvíli bude hrát Ahoj moře, byla tady Inka Rybářová, Chůdadlo, které ještě dneska bude vystupovat, bude hrát pohádku na chudá. Je tady bohatá tržnice, svezení na koních, různé aktivity pro děti, tvořivé dílny a je to tady super. V přilehlém zámeckém parku byl připraven program pro ty nejmenší na téma hmyzí říše. Důvodem byl i jeden z hlavních programů dne, otevření naučné stezky Ze života hmyzu. Slavnostního přestřižení pásky se ujal sám zakladatel Kačiny, hrabě Jan Rudolf Chotek. Ať se těm broukům daří, ale některým ne. Ale kterým se má daří, to víme. Ať se to líbí. Děkuju. 8 jednotlivých stanovišť se zástupci hmyzí říše v nadživotní velikosti, které jsou pro návštěvníky doplněny i zajímavými informacemi, vyrobil Martin Matěj Hulb. Požádali jsme ho o několik slov. Dělám v první řadě hračky a loutky, jo. Takže ty brouci měly vypadat zprvu, takovou jsem měl představu, že budou spíš takový pohádkový víc, jo, víc stylizovaný, víc pro děti, ale potom, když jsem je viděl ve skutečnosti nebo na fotkách, tak ty brouci si vlastně sami řekli, jak je udělat, protože to už je ten design vlastně vymyslela příroda. Jo, a mně přišlo, že jsou dokonalí, že moc do těch pohádkových, nebo že vlastně moc měnit nebudu, že se budu snažit co nejvíc zachovat tu jejich vlastně skutečnou vizáž. Tím, jak je to kombinovaný s tím kovem, tak je to něco nového pro mě a je to radost. A co se nejvíce líbilo dětem? Zatím se mi to líbí hodně, jako líbí se mi, jaký mají ty jako atrakce a taky mi přijde, že to mají hezky vymyšlený. Co se ti třeba líbí na tomhle? Líbí se mi, jak má teďka dva. Já jsem si vybrala motýlka. Motýlka? Tak motýlku. A co se ti na motýlku nejvíc líbí? Mně se nejvíc na něm líbí ty křídla jeho a jak má ty tykadla. Stezku je možné navštívit v zámeckém parku po celý rok a těšíme se na vás i u některé z dalších událostí, které jsou pro vás připraveny.